Tomáš Hajíček je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Co jste cestou sem poslouchal? Poslouchal jsem Radio Beat, jestli tam dělají správně Verbuňk na náš vlastně největší koncert, který má teď přijít 1.4. konečně snad už po 2 letech. Kdy to bude, co to bude, to můžete zmínit klidně? Bude to koncert ve Fóru Karlín v Praze. Krucipisk, výroční koncert ke 30 letům založení, ovšem dneska už je to 30+2 roky. Kvůli té pauze vlastně jako covidový odložený. Tak jsme to nazvali. Vy jste vlastně z Liberce, kde jste vyrůstal na rozmezích 70. 80. let. Jak tam tehdy ta scéna vypadala? Co se tam dělo? Jak na to vzpomínáte? Dupo velký underground, že jo? To jako prostě pohraničí, to bylo vyhlášený tím, že tam se dělalo všechno, co se nesmělo dělat, takže tam se nám docela vedlo a ještě navíc tomu veškerý takový ty vedoucí těch kulturních zařízení byly poměrně svolný, jako, takže vlastně v podstatě tam jela hodně undergroundová scéna. No. Co se tam tehdy poslouchalo, jaký kapely, jak jste vlastně třeba scháněli desky? No, desky se scháněly vždycky, protože tam bylo hodně vlastně v podstatě chartistů anebo rodičů chartistů, kteří byli buď nuceně vystěhováni za hranice, anebo tam teda utekli sami. Takže přes různý kanály se to dostávalo. Většinou to byl 1 až 2 lidi, kteří to dokázali to dostat sem do republiky a pak se samozřejmě všichni scházeli jakoby to podhoubí undergroundový a tam se to poslouchalo a nahrávalo na ty kazeťáky. Třetí, čtvrtá kopie, že jo? 10., 12. Šumělo to, ale bylo to tam. Vzpomenete na desku, která vás dostala k roku? Tak to byly asi Led Zeppelin, no. Jo, kolikátka? Jednička, Led Zeppelin. Co byla první kapela vlastně, kdy jste sám začal s muzikou? První kapela, když já jsem začal s muzikou, tak to byly IQ 250, liberecký. Dneska to je vlastně v podstatě člověk, který má Beránek, se jmenuje Luboš, ten hraje na kláves a zpívá, má svoji liberskou kapelu Těla a vlastně ty Těla, to je takový volný pokračování toho IQ 250, si myslím já teda. Já vím, že byste taky tehdy hrál s kapelama Der Fraumann a Solomon Bob, neznám je vlastně, neslyšel tak jsem je. To, co to bylo, co jste hráli? Tak Der Fraumann to byl vlastně předchůdci Hubert Macháně a Solomon Bob byla kapela v podstatě, která hrála věci od Bruce Springsteena a od Dylana a takovýhle věci. Takže kavry. A vy ale hrajete taky, pokud vím, na několik nástrojů. Vlastně hrál jste na bicích chvilku s 3 sestrama. A od začátku jste byl frontman, nebo jste vlastně prošel i nějaký? No, já jsem byl od začátku jsem byl bubeník. Jo. A s chvilkama basák, podle toho, jak bylo potřeba. Jasně. Kdy se z vás stal ten frontman? To si nepamatuju úplně přesně, ale muselo to být někde v 90., 89., 90. roce na nějakém koncertě, když jsem viděl kapelu, která tam v Liberci teda. Jsme hráli někde jako venkovní party, takový asi 3 nebo 4 kapely a jedna kapela tam hrála výtečně, ale přišel zpěvák a celý mi to schodil. Tak, a jak jsem byl už mírně posílen alkoholem, tak jsem ho odšťouch a začal jsem sič svahelsky, ale myslím, že jsem tomu dal docela dobrou šťávu a na konci vlastně tohodle toho, tak za mnou přišla vlastně kapela, ze které se pak stal Krucipisk. No takhle vlastně se dostal ke zpěvu taky Henry Rollins, že jo, který vlastně odhodil zpěváka Black Flag a oni ho potom angažovali. To je dost podobný. Hubert Macháně vydal v roce 91, vy jste vydali jedinou desku, že jo, Zazděli nám WC, která se jmenovala. Jaký k tomu dneska máte vztah k téhle desce? Jo, jako tak byla dobrá sranda, jako já jsem, to byl můj život tenkrát prostě a jako je to v pořádku. Takhle to tam tenkrát bylo. Vy jste potom vlastně odešel, krásně na to se rozpadlo Hubert Macháně, vy jste přišel do skupiny Veteš, ze které vlastně potom vznikl Krucipisk, to už byl trash metal. Tak. A to byl vlastně i nějaká ta deziluze z té radikalizace té oyscény, že jste se vlastně přiklonil k tomu metalu? Ne, vůbec ne. To byl prostě klasický hudební vývoj. Mě vlastně to, co jsem hrál, jak už mě nebavilo. Jako, že to je prostě to je přežitý, jak máte drhnout 3 tóny pořád dokola, jako to, to nudí. Jako, že jo. A já jsem samozřejmě v tu dobu už poslouchal, někde od 89. jak jsem poslouchal různé věci, jako Nirvánu a Suicidal Tendencies a to už jsme zase měli ty desky, prostě už nám to sem lifrovali, že jo. Z
Rakouska kamarádi a tohle, takže jako já jsem měl přehled už o té nový prostě trashový a hardkorový scéně trošičku a tadyhle o tyhle těch věcech, takže jsem chtěl jít jinam, jo. To mě bavilo víc, byl to větší power, no. On ten metal oproti tomu punku byl vždycky spíš apolitický. Nebyl tolik politický jako punk, ale váš případ to úplně nebyl. Vy jste vždycky měl ty sociálně politické komentáře v těch textech. Dokonce jste byl jedním ze zakladatelů Občanského fora v Liberci, co jsem se někde dočet. Takže jste vlastně byl vždycky jako hodně politicky angažovaný. Jste dodnes politický člověk? No, dneska už to nechávám být. Jako já si myslím, že jsou prostě větší věci na světě, které by se měly ani ne řešit, ale ke kterým by se člověk měl nějakým způsobem postavit, než je zrovna to politikaření, protože prostě stejně tu pravdu nikdo nezná, ta se nezděluje, že jo, to je věc diplomacie a to, co se dává lidem ven, mě opravdu nezajímá. To je jako hledat neustále někde pravdu mezi dvěma názorama je pro mě nesmyslný. V těch 90. letech spousta muzikantů, kteří vlastně koketovali s politikou, do té politiky reálně vstoupili, pak se tomu věnovali. Vy jste o tom vůbec neuvažoval tehdy, byť jste založil vlastně to Občanské fórum? No právě, protože jsem založil, byl jeden ze zakladatelů toho Občanského fóra a tam jsem se setkal právě s tím případem, když jsme teda jakoby vlastně v podstatě tu nejhrubší práci odvedli a přišel tam pán v černém plášti a řekl, že tady není pro nějaký takovýhle jako amatéry místo už v tomhle tom, že tady už musí nastoupit vyšší politika. A pak už jsem ho jenom sledoval, jako prostě jak se upí v poslanecký sněmovně, než ho vyhodili. Tak jako k tomu už nemám jakoby vůbec jakoby nějakou, nechci se ani vůbec do těch věcí angažovat, nezajímá mě to prostě. To jako stejně jeden člověk s tím nic neudělá, asi takhle. I kdyby to myslel velmi dobře, prostě neudělá. Vrátíme se k hudbě. V roce, myslím, že to bylo 93, vyšla kompilace Ultrametal 3, kde jste měli dvě skladby, že jo? Tam bylo Ratata a ještě jedna, teď si nespomenu. Jasně, já jsem to měl dokonce na kazetě, se pamatuju tehdy, tady tuhle tu kompilaci. Jak vůbec na ten kvas rokový 90. vzpomínáte, kdy vlastně vznikaly kapely jako Krucipis, Kabát, že jo, Debustrol tehdy, se kterými jste jezdili turné? Tak jako, že to bylo období asi úplně jakoby největší svobody, který tady kdy bylo a myslím, že to nezažili ani vlastně v podstatě hippíci tam někde v Americe. To, co bylo tady, jak se žilo vlastně, jak po policii nebylo vidu ani slechu, ty se báli úplně všeho a vy jste si vlastně v podstatě mohli dělat naprosto, co jste chtěli. Jako. A to bylo prostě vlastně, ta volnost se promítla v tomhle tom, že vlastně nastoupily ty kapely, které se chtěli už zase bavit. Už nikdo nechtěl právě řešit ty politické věci, jako to bylo v undergroundu, že jo. Prostě, ale chtěli už vlastně se bavit a tohleto a měli dostatek vlastně podpůrných věcí, jako byly nahrávky a tohleto zvenku, že vlastně už věděli, kudy chtějí jít prostě a jakou cestu zvolit. Takže vlastně v podstatě to bylo úplně to nejnádhernější do nějakého 97. roku. Byla tady největší volnost, která nikde jinde na celém světě nebyla. Sem jezdili všichni se na to podívat, jak to vlastně vypadá, když je volno. Když je svoboda. Zmínil jsem taky to, že jste krátce bubnoval u Tří sester. Jak jste se vlastně k tomu dostal? Jak se to se běhlo? No tak, protože jsem bubnoval u Hubert Macháně, že vlastně to byla vlastně víceméně mnou vytvořená kapela. A tenkrát vlastně v podstatě mě volal někdo, nevím jestli Nikotin nebo Fanánek, tak mě zavolali, měli koncerty rozjetý a tohleto a najednou se stala tam ta nehoda vlastně, když tomu bývalému bubeníkovi jel někde údajně z Rakouska prostě a měl vzadu snowboard a jasně. Ten mu uřízl hlavu. Ano, to znám, jsem. Takže jako scháněli někoho, kdo se k tomu můj postaví, kdo hraje punk, no a tak já jsem byl jako vlastně v podstatě nejjednodušší, že jsem to na chvilku vzal, ale říkám jenom jako záskok, protože já jsem měl tu svoji kapelu a tu jsem chtěl dotáhnout ještě do aspoň jakoby někam, kde to bude mít jakoby konečnou fázi, že jo, takže to Hubert Macháně, to bylo furt moje prostě základní kapela, my jsme tolik koncertů jako Tři sestry neměli, ač vlastně Tři sestry začaly hrát díky tomu, že slyšeli Hubert Macháně, jak se přiznal někde fan. Skutečně, to ani nevím. No, a dokonce Jolanda se k tomu přiznal, že viděli Hubert Macháně na to konto, teda udělali si svoje kapely. Takže jako vlastně jsem to vzal jakoby na ten nejnutnější rok jako záskok, jako prostě než najdu někoho jiného a než se budu moc věnovat svým věcem. Takhle, no.
Vy jste potom vlastně po roce 93-94 po druhé desce, Cirkus dneska nebude, prošli jste už několikátou změnou sestavy a nikoli poslední a jednu dobu jste dokonce neměli basáka a hráli jste se sekvencem vlastně, což jako v metalu bylo dost nezvyklé. Pro mě to bylo taky strašný. No. Trošku EBM bych řekl, že spíš bych tam by to čekal. A jak to vlastně přijali tehdy třeba fanoušci jako na koncertech, když tam najednou prostě byla Já jsem to jakoby v tu dobu moc neřešil, protože prostě mě teda do toho přemluvili asi lidi, co se mnou chtěli hrát, protože tam byl vždycky ten problém, jakože všichni muzikanti do toho nastoupili a pak měli pocit, že to vlastně v podstatě nikam nevede. Protože každý si myslel, že prostě za rok teď uděláme tu největší pecku a za rok jsme prostě úplně nahoře a nazdár. Jako, no tak takhle to nefunguje, ani vlastně u mě to nefunguje. Já mám všechno stokrát zasloužený, musím mít a stokrát prostě musím mít to bláto za krkem, abych vůbec něčeho jakoby dosáhl. Na to už jsem si taky zvyknul, nic není zadarmo. Ale tak jako tak jsme to moc neřešili, jak jsme s tím sekvencem hráli, ale pak jsem to teda už začal řešit, protože vlastně v podstatě ono mě to z toho běžného hraní, jak jsem byl zvyklý, kde prostě nastoupí adrenalin a teď se furt kontrolovat a furt se stahovat zpátky, takže to mě nebavilo, že já jsem měl radši ten volnější přístup, právě takový ten hardkorový, jo, že jsem tam prostě rychle, že jsem tam to utáhnu a jedem, timingy se prostě střídají maličko, jako, ale jenom k dobru ty věci, aby to udělalo přesně to, co to má dělat. Takže mě to tam vlastně v podstatě nedělalo to, co to mělo dělat, tak jsme pak jakoby to vlastně víceméně velmi rychle vyměnili jako za živýho basáka. No. Těch sestav kapely bylo u vás opravdu hodně, jsem to zmínil. Proč vlastně? No říkám, jako bylo to víceméně tím, že po prvním obsazení vlastně po dvou deskách, co jsme vlastně natočili, jako tak já jsem najednou zjistil, že potřebuji ještě jinam, ale ty lidi už vlastně víceméně mi stagnovali. Mm-hmm. Už jsem věděl, že z nich prostě nevymačkám víc, než jsem vymačkal na těch dvou deskách. Tak jsem potřeboval se prostě vrhnout s jinýma muzikantama do toho, který by prostě tomu přinesli vlastně něco jiného, protože mě už tohle to vlastně přestávalo bavit. Jo, takže jako já, jelikož mám rád vlastně v podstatě všechny druhy muziky, nebo všechny směry muzikální, tak prostě jsem potřeboval vlastně muzikanty, který budou mít úplně takový přehled, že je schopen prostě, když já si vymyslím, že se bude hrát blues, protože tam slyším blues, tak se bude hrát blues, i když předělaný prostě do mý formy nebo do naší formy, jakoby kapelní. A když bude potřeba zahrát trish, tak se zahraje trish, když bude potřeba zahrát punk, zahraje se punk. A tak jsem hledal vlastně v podstatě zase muzikanty, který nebazírují na jednom žánru. Prostě, aby to byl opravdu ten crossover, jak jsem si představoval, že tam namíchám úplně všechno, co mě baví. V tomhle crossoveru rozhodně nejdál zašla vaše soulovka 2010 Kocour v troubě, že jo, kde opravdu je to vlastně od treše přes soul a R&B vlastně a takové divnosti. Vy jste někdy říkal, že máte rád samozřejmě Zapu, taky Toma Vejce vlastně, to jsou ty vlivy, které jsou tam slyšet. Já si myslím, že to tam musí být slyšet, protože prostě, když to člověk jako tohleto poslouchá, tak to v něm něco zanechá, až si pak to třeba neuvědomí, když to vytváří, ale vy už vlastně k tomu přistupujete s tím, že cítíte tu náladu a ono vás se tam kopne samo. No. Takže si myslím, že to tam musí být. Vy s tím Vejcem vlastně máte docela podobný hlasový fond, že jo? Taky jako by se to dalo. Neměl jste někdy chuť náladu udělat takovou desku vyloženě šansonovou, jako třeba dělá jako Vejc? No, přemýšlel jsem taky o tom, ale no, zatím jsem na to neměl víceméně čas, protože prostě starost o celý krcepisk a tyhle ty věci jako a vůbec vytváření těch věcí a furt je vlastně de facto díky tomu, že se tam ty party měnějí, že teď už tam máme zase novýho kytaristu během 3 let, že jo? Takže třetího. Takže jako vlastně v podstatě člověk najednou tam zase chytí nový vítr a zase chce dělat. Takže vlastně my vydáváme v poslední dobou jakoby ty alba cca po 2 letech. Že jo, takže ono už mezi tím ještě vmáčknu nějakou solovku, to už se do toho člověku ani moc nechce, jako popravdě, jako zase se někam zavřít do studia a to. A ještě vzhledem k tomu, že prostě mám malý dítě, chci se o něj starat už konečně, že jo, když už jsem dosáhl toho určitýho věku, tak člověk musí přehodnotit ty věci. Takže jako prostě zatím nad tím nepřemýšlím. Zatím mám dost práce tady s tímhletím a jsem spokojený v tomhle tom, co děláme. No.
Vy jste na té desce Kocourů v troubě, pokud bych vlastně nahrával i snad úplně všechny nástroje. Úplně všechny vlastně. A vokály vám tam zpívala manažérka a její dcera. Že jo? Vlastně takový jako proč jste neměl vlastně potřebu tam pozvat si ty muzikanty z kapely třeba? Jsem to udělal úplně, abych to měl vlastně, aby to bylo úplně moje a nikdo jiný mi do toho nezasahoval. Protože pak jsou ty vlivy jsou znát tam. To je, když k někomu dáte part, prostě on se k tomu postaví jinak, je to jiný prostě úder. Když si to děláte sám, tak všechno máte vlastně pod kontrolou, i když to může být zavádějící jakoby z jedné strany, ale nemáte tam jiný vliv, máte tam jenom ten celek, co slyšíte v hlavě. Když dělám s ostatníma lidma vlastně v kapele, tak je chci a musím je nechat vyjádřit, ale musím si tu hlavu trošičku, jakoby ten výsledek přeprogramovat na maličko jinou notu. Jako, musím si to tam najít prostě nějak jinak ještě a nějak jinak se k tomu postavit, než to mám vůbec, když si to dělal. Kdybych si to udělal sám, tak to udělám maličko jinak. Ale takhle musím dodržovat prostě tu úctu a ten respekt k lidem, kteří se mnou hrajou a kteří to se mnou vytvářejí. Protože to si myslím, že je základní, jinak prostě ta kapela nemůže fungovat. Vy jste taky jednou řekl, že jste přesvědčený demokrat, ale že v rockové kapele demokracie rozhodně nefunguje, protože kdyby si každý hrál, co chce, tak nenahraje vlastně vůbec nic. Takže jste osvícený autokrat? Nevím, jestli osvícený, ale autokrat jako jsem, jako víceméně mám rozhodující slovo. Ještě jsem schopen si do toho něco říct, nechat říct, ale jako víceméně to poslední právo veto je moje. No. Jak se třeba posouvá to, co posloucháte v poslední době, jak se to mění, co třeba z těch aktuálních věcí, těch trendů vlastně přejímáte, čím se necháte inspirovat? Popravdě jako není moc kapel, který by mě jakoby v poslední době nadchly. Je člověk toho, že ty léta naposlouchal jakoby prostě hromadu, a takže víte, že tohle to prostě tyhle ty čerpají z tohohle, tyhle čerpají z tohohle. Prostě jako v podstatě spíš se zase vracím zpátky jakoby úplně k těm prezákladům a tohle to, protože vlastně nic novýho mě jakoby poslední dobou nenadchlo. Je pár věcí, jako prostě, ale to jsou stejně, to jsou, i když to je nový, tak je to stálice víceméně a ty to udělají vždycky dobře, nebo mají dobrý nějaký produkční tým tam nebo něco. Ale jinak jsou to spíš prostě ty starší věci, no, mě baví. Vy jste v jednom rozhovoru, který jsem četl teďka nedávno, říkal, že jste se vlastně ocitl na nějakou krátkou dobu ve vězení, a tady nechci jít po nějaký bulvární lince, ale mě to zajímá v tom, že tam má člověk spoustu času na přemýšlení. Psal jste tam třeba texty nebo hudbu? Tam ne, jako to v... Tam se nedalo dělat vlastně vůbec nic takového. Tam člověk, jako jsem se musel jakoby trošku zapřemýšlet nad tím, jak to tady vlastně vypadá v našem právním systému s tím, že prostě vás zavřou a nikdo o vás neví a vlastně v podstatě si s vámi můžou dělat naprosto, co chtějí. Protože ač máte právo na jeden telefon, tak když se prostě tam dotyčná stráž nebo ostraha rozhodne, že si nezavoláte, tak vy si nezavoláte a nikdo o vás prostě neví třeba 2-3 dny vůbec. Vy jste tam byl vlastně v celé zadržení, myslím, že to nebyl jako trest. Celé zadržení a na vojně jsem si užil spoustu věcí v base. hodně měsíců. Hodně měsíců v base. Když máte vlastně zkušenost tady s tímhle prostředím, neměl jste někdy chuť třeba jako Johnny Cash, který hrál v San Quentinu a Folsom Prison, udělat koncert vlastně ve vězení? Měl, my jsme měli, když jsem natáčel ještě film vlastně Burácení s režisérem Adolfem Zikou, tak už jsme měli předjednaný, že bychom tohleto vlastně v podstatě všechno provedli, ale jelikož pak ty situace se zbortily prostě úplně někam jinam a třeba i v mém osobním životě tam byly nějaké jiné věci, tak jsme to zatím jakoby nechali být. Ale mám tu vizi, jako že bychom to měli odjet, protože v těch zařízeních jsou kulturní prostě sály, a víceméně s paní, která se starala o tu kulturu v Jeřicích, myslím, že v Jeřicích, jakoby v tom na tom nápravném zařízení, kde se přerozdělují ty lidi do různých věznic jiných po celé republice, tak tam už jsme to měli jakoby předmluvený, že bychom to mohli prostě uskutečnit, prostě ten projekt napsat, udělat prostě, a že by to vlastně v podstatě nemělo být problém. Ale když se to uskuteční, to teď jako nedokážu říct, protože se motáme z těch 2 let v pekle, jako, takže uvidíme, co se vůbec jako teďko nekam to půjde, jak se to vůbec zpátky nakopne, protože všechno je víceméně jakoby dost mrtvý.
Ještě se na chvíličku vrátím vlastně k politice. Vy jste totiž natočili desku Ahoj, kde jste poměrně otevřeně kritizovali Klause, že jo, Václava Klause. Máte i dneska potřebu o věcech mluvit v textech, v hudbě takhle jako otevřeně? Píšete vlastně věci, které se toho týkají i dnes? No, myslím, že už tam nic takového jakoby v podstatě nemáme, co by bylo přímo mířený prostě na nějakou, na něco v té politice, jako aby to bylo opravdu, jako že všichni si pod tím nemusí nic představovat, ale vidějí to, už to asi neděláme, tohleto, už se mi ani do toho nechce, už hledám spíš hezčí témata k vyjádření, jako prostě nebudu si zbytečně dělat trauma v hlavě osobní. Já jsem se taky dočetl, že vás těsně před dokončením vysoké školy strojní vlastně vyhodili nějak funkcionáři ze studií. Co jste jim tehdy provedl? Tam to bylo tak, že jsem byl v tom OF, no. To se tenkrát jako nechtělo, jako aby někdo... Už tohle byl ten problém, že jste byl v OF? Takže to ještě bylo takhle. Vy jste, pokud vím, taky v 17 letech snad se pokusil třikrát emigrovat, někdy v roce 85, ale vždycky vás nějak chytli a pokaždé šel na STB. Jak jste utíkal? Bohužel, no to jako různě, no, jak byly ty cesty prostě připravený a tohleto, akorát, že měl jsem takového jednoho dobrodince, který mě nechával hlídat, takže se mi to nikdy nemohlo povíst, no. Ale vlastně v podstatě to bylo jako docela krkolomné záležitosti, jo. Vlastně můžu být rád, že jsem tady, že jsem to přežil, jako, protože to, většinou jsem měl ten samopal natažený u té hlavy. Jako, no. Skutečně až takovýhle situace to byly? Kam jste měl tehdy namířeno vlastně v těch 17 letech? Co, za čím jste šel? Co jste, jako člověk má tu vidinu vlastně trošku naivní v těch 17 letech? Tak my jsme tady právě měli tu kapelu Der Fraumann, že jo, a vlastně v podstatě většina těch hudebníků, se kterými jsem já v tomhle tom hrál, tak ty byly vystěhováni, anebo zrovna jako utekli rovnou s těma, co už to, protože to bylo všechno charta, že jo, a všechno tohleto, takže ty už byly vlastně v Německu, v Rakousku a takhle, no tak já jsem samozřejmě se snažil dostat do toho Německa za ním a já jsem chtěl pokračovat, že jo, jsem vlastně chtěl s nima dělat tu muziku, mě ty lidi vyhovovali, jako jo. I když možná je to dobře, že tam nejsem, protože bych asi zřejmě nebyl tam, kde jsem dneska tady. Že to je celý. A umíte si představit, že byste dneska žil někde jinde, vlastně, že byste tam zůstal? A kde případně by to bylo? Já umím si to představit. Já jsem dokonce v Německu žil asi rok. Takže jako se to umím představit, jako to nevím. Já s těma těma věcma nemám problém a jezdím i na velký výlety měsíční a nemám problém, že bych někde zůstal třeba na půl roku, na rok. Možná prostě na pořád, protože prostě tam ty lidi se k sobě chovají docela fajn, je to tam dobrý a co se týče kultury, tak je to tam taky v pořádku, že tam taky není problém. Teď jde o to, jak se tam uživit, no. Krucifix k poslední album vydal 2019, Country Hell, kde je výborný single Mamánek s velice zábavným klipem, taky který jste si očividně užil tam. A chystá se nová deska? Chystá se nová deska, ale jakož teď máme právě toho 1.4. ten koncert v tom Karlíně, takže který se bude zaznamenávat audiovizuálně, takže to bude z toho vlastně v podstatě takový dokument, jak, ten celý, jak se to celý vlastně narodí, jak to celý proběhne, tenhle ten koncert zrovna k těm 30 letům. Takže to by mělo být vydaný v podstatě na podzim tohoto roku, takže nová deska s názvem Hovno z léta přijde až za rok na to, v roce 2023 na podzim. Ještě jednou ten název, první slovo jsem zaregistroval. Hovno zle. Hovno zle? Se budeme. To je jako jedno slovo nebo dvě? Hovno zle, já nevím, asi jedno. Jo. Já ještě nevím, jak to bude. Zmínil jste ten film Burácení, ale vy vlastně jste hrál taky v muzikálu, nebo vlastně teď to asi neprobíhá, že jo? Obraz do Jana Gary, který napsal Michal Pavlíček. Tam jste se dostali jak? Jak to proběhlo? To tam na mě trošičku ušili boudu, protože já jsem v divadle vůbec nechtěl hrát, ale měl jsem zrovna přítelkyni, která tam hrála z jednu z hlavních rolí a nechali mě tam přitáhnout takhle, jako že si má vzít víc tašek, abych se tam objevil. No a pak mě rovnou Michal Pavlíček přitáhl k režisérovi. Pane režisére, to je on. Co jsem vám o něm říkal? No, režisér si mě zahrál, říkal, ale já ne, jako, ne, to bude dobrý, uvidí.
No, nakonec jsem to teda vzal, no. Ale protože to dělal Michal Bavlíček, s jiným bych to nedělal. Jiného muzikálu jsem nikdy nechtěl. Vy tam hrajete, myslím, dokonce dvě role, že jo? To jsou takový jako... Mám nějakou dvě role dokonce. Ano, ano. Myslím, Dorianu Grayovi. Myslím, že... Měla. Už to nehraju, ale bylo to jako, jo, bylo to moc zábavný. Tohle to bylo zrovna moc zábavný, i když jako ne úplně nejlíp navštěvovaný, protože to už byla trošičku jako intelektuální záležitost a to ty lidi moc nebere. Když to ten vlastně v podstatě Excalibur, ten byl udělaný hodně prostě pro lidi, aby to bylo pěkný prostě a tohle to, no. Ono, ty muzikály jsou vlastně vůbec pro spoustu muzikantů takový ten, je to jistota, že jo, vlastně chodí s tím jako do práce. Neměl jste někdy po té zkušenosti s Dorianem Grayem chuť se tomu věnovat taky jako spousta jiných kolegů? Ne. Vlastně? Ne. Tam jsem rád, že to akorát takhle skončilo a že už zase můžu, zase můžu se věnovat jenom tomu, čemu se chci věnovat a že už nemusím chodit do té práce. Přesně. Já jsem se dočetl, že vy jste vlastně se taky živil řadou občanských povolání, že jste byl vlastně stavbyvedoucí, taky myslím, že jste jezdil i s kamionem, nebo s autem, nebo s nákladňákem, co takový. No, s dodávkama. S dodávkou. Oprava elektromotorů a všechno možné. Štelováním jakoby strojů, jakoby brousících v precize a tak. Spoustu toho jsem dělal. No. Já to zmíním z toho důvodu, že v tom klipu Mamánek vlastně jdete v montérkový blůze a s takovou opravářskou brašnou přes rameno, což je vlastně jako přihlášení se tady k tomuhle, že vlastně k tady k tý... No. Je to tak myšleno? Jo, teď je to úplně normální, když to je jako... Máte 80% lidí, kteří tohle to dělají, že vlastně v podstatě, takže... Tomu rozumím, ale jestli je to vlastně takový to vaše jako druhý já v tom, jako zmínilo v tom klipu? Jo, je to tak, že jako... Manuální práci mám rád a nejradši si všechno dělám sám, aby mi to fungovalo, jako na co mám samozřejmě, na co nemám, to nedělám. Ale na co vím, že mám, co se dá prostě sehnat, vygooglovat, jak se to dělá, tak to dělám rád. No. Kdy jste vlastně začal být potom profesionální umělec? Na který rok vzpomenete si? Po profesionální, jakoby úplně umělec, tak to bude někde až v roce 2007. 2004 možná, že už jako, že už to bylo tak jako, že už jsem nemusel prostě dělat jakoby jiný věci a stačilo mi to, co mám, jako a užíval jsem se tím, i když jsem si třeba musel udělat játra na 4 dny z rejží, ale abych zaplatil nájem, na konci měsíce, když se tolik nehrálo, ale tak cca v tom roce 2004, no, si myslím, že to bylo jakoby, že už jsem žil jako uměl. Říkal jste, že se chystá teď koncert, chystá se nová deska. Druhá solovka tedy předpokládám asi nebude. Zatím neplánuju, to bych se musel pak někdy hodně nudit a tohle teď se opravdu nenudím. To jsem se nudil 2 roky, ale to jsem se zase nudil takovým způsobem, že člověk přemýšlel, kde se na ty peníze, aby všechno poplatil, protože umělcům se tady toho moc nestrká, teda popravdě. No. Já vám děkuju za rozhovor, mějte se hezky, naschledanou. Já taky, děkuju, naschledanou. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.